To snad není možný, proč tady furt někdo něco vrtá, zrovna, když jdu točit video. Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska to bude druhý díl mých nákupů a PR balíčku. Vy jste vlastně před pár dny mohli vidět to, kde byla především ta taška ze Sephora vánoční tiskovky, takže Sephora novinky, dneska to bude víc. Ne rozsáhlý, dneska to bude větší záběr značek a parfumerii a tak dále. A já se teda neuvěřitelně těším, až si ty věci rozbalím a začnu je konečně používat, takže jdeme rovnou na to. Nicméně teda, já asi začnu jednou mojí srdcovou záležitostí a to je značka Dior. A mám tady celou vánoční kolekci a je úplně neskutečná, nádherná, překrásná. Nemám, co bych k tomu řekla víc. Jak můžete vidět, tak je to pravý unboxing, protože já to mám ještě všechno zabalený, já už jsem tam teda samozřejmě nakoukla, protože jsem nemohla odolat, nicméně jsem si to nechala na rozbalování tady do videa s vámi, protože je potřeba ukázat vám Dior novinky v celý svý kráse. Tady konkrétně teda mám Rouge Blush do Atelier of Dreams a je to teda odstín číslo 601. A jako pane bože, to je prostě... No já si myslím, že to bude mluvit samo za sebe, je to teda krásná taková růžová, růžovo-brosková tvářenka, která v sobě má lehkej zlatorůžovej lesk. Vypadá úplně neskutečně a má nádherný ten relief. Jako další tady mám paletku, opět Atelier of Dreams, což je vlastně název té vánoční kolekce Dior. A tohle je paletka 469 Atelier Dore a je to taková nositelná béžovo hnědá paletka. Uznávám, je to taková klasika, ale opět krásný nositelný barvy, nádherný ten design toho reliefu, vlastně těch stínů, podle mě to vypadá opravdu krásně. Si myslím, že ty paletky Dior jsou i nádherný typ na dárek, pokud chcete pro někoho nějakou jakoby hezčí paletku, někoho, kdo nepotřebuje nějakou šílenou extrémní pigmentaci, líčí se spíš jemněji na takovýto denní nošení, podle mě to vypadá úplně božsky. Ty paletky jsou prostě v každý Dior kolekci úplně nádherný a vy víte, že já pro ně mám slabost. A do třetice tady mám opět paletku a ta je v odstínu nebo ve verzi číslo 739 a jmenuje se House of Dreams. A je to tedy opět nositelná paletka, taková řekněme studenější, má uprostřed stříbrný odstín. Ta předchozí takový krásný zlatý metalický, tady je stříbrný metalický odstín a opět pro milovníky nude odstínů, tentokrát trošku studenější, s krásným reliefem. Ve vánoční kolekci má Dior samozřejmě i laky na nehty a jsou to z takových těch baňatejch, kulatejch. Chtěla jsem říct kulatých lahvičkách a tady mám takový krásný světlounký třpitivý odstín, který se jmenuje 001 Button d'Or. Button? Každopádně je to prostě taková krásná třpitivá šampaň barva. Jako další tady mám přenádherný odstín, řekla bych i hodně podobné jako to, co zrovna teďka mám na nechtech a to je prostě taková krásná, řekněme temnější fialová, vínová a je to teda úplně božský odstín, nepřečtu dole ten název, budu si ho muset přečíst tady na krabičce, tohle je odstín 992 Corolle. A do třetice tady mám odstín, který se jmenuje 862 Poppy a je to barva vlčího máku a je to taková prostě krásná, typická vánoční červená, bych to nazvala. Není se čemu divit, červená je na Vánoce vždycky trendy, vlastně červená je asi trendy po celý rok, takže... Teď jsou na řadě Diorific rtěnky z vánoční kolekce, které mají jako už tradičně tenhle jakoby žador obal. Si to tady položím, aby mi to nespadlo. A začneme. Jako první tady mám odstín 075 Růž kapucín. Kapucín? A je teda v saténovém finiši. A pane bože, ten relief, no tak to je úplně kouzelný, nádherný, vánoční, to takový jakoby domeček, možná asi pařížský ulice. A tenhle odstín je taková, řekněme, tlumená, teplejší červená. A řekla bych, že v ní bude i nějaký lesk, že to bude jakoby nevyloženě metalická, ale taková jakoby lesklejší rtěnka. Jako další tady mám 074 Rose Diver, opět saténový finish.
A to je taková, řekněme, nude hnědá s takovým možná lehonce mauve podtónem. Opět nádherný ten relief, logo Christian Dior, ty rtěnky vypadají úplně božsky. Myslím si, že pokud si vyberete odstín, tak budou ozdobou každé kabelky a tohle je podle mě taková, řekněme, dost nositelná barva. Jako třetí tu mám odstín 076. Top is fun, is pahan, já se strašně omlouvám, já tady úplně ničím ty názvy. Tak mi to prosím odpuste, já vám to sem určitě pro jistotu někde píšu, protože teda dneska jsou ty názvy extra těžký. A tenhle odstín je taková opravdu jako tmavá, až se mi chce říct jakoby až vampy barva. Je to taková jakoby vínovo-hnědá, hodně tmavá, hnědovínová možná spíš. Opět ten samý krásný domečkový. Domečkový asi úplně ne, spíš relief budov, nádherný, tmavší odstín, výraznější odstín, taková prostě ta typická pro mě podzimní barva. A čtvrtá a poslední Diorific rtěnka 077 Midnight Corolle a ta je v matném finishi. A tohle je teda spíš vampy barva. Beru zpět, ta předtím je taková jako tmavší, výraznější, ale tohle bude opravdu jako vampy odstín. A je to taková temně vínová, temně fialová, ale se spíš studenějším podtónem se mi zdá. A bude to taková ta opravdu jako statement rtěnka, se kterou budete vyčnívat, která bude hodně výrazná. Teda ale jako přiznám se, že nevím, jestli bych si na ní troufla, já jsem dřív nosila mnohem výraznější a mnohem odvážnější rtěnky, než nosím teďka v poslední době. Dřív bych si tohle vzala bez váhání, teďka teda docela jako váhám, ale přiznám se, že mě to jako docela láká a říkám si, jestli bych ji prostě neměla zkusit, protože teda vypadá super krásně. Potom tady mám 4 klasické rtěnky, ale jsou z té vánoční kolekce The Atelier of Dreams. A jako pane bože, to balení. Já doufám, že to na tom videu bude vidět, ale on je vlastně ten relief těch asi pařížských ulic, já jsem si to měla zjistit, teď si přijdu strašně neprofesionální, ale on je vlastně jakoby na tom obalu, ten obal není klasická taková ta hladká černomodrá, ale má tam jakoby takový matný relief, nebo jak to popsat a vypadá to teda jako opravdu super hezky. A já mám teď v ruce Rouge Dior 858 Red Fancy v matném finishi. Já vám to budu muset ukázat na nějakých opravdu kvalitních přiblížených záběrech, protože teda ta kolekce Dior si to rozhodně zaslouží. Ta rtěnka má matný finish a je tam jakoby lesklý logo Christian Dior. A ačkoliv se jmenuje Fancy Red, tak je to za mě spíš taková jako hodně, hodně tlumená červená s takovou tou jakoby kapkou hnědýho podtónu. Tohle taky opět ve mně evokuje hodně takovou tu typickou podzimní teplou červeno-hnědou rtěnku, bych řekla. A ten obal. Druhá rtěnka, opět ten samý nádherný obal, je to odstín 873 Sparkling Peony a je teda v metalickém finishi. A je to taková ta jakoby studenější, temnější fialová s takovým lehkým růžovo-fialovým leskem a tentokrát má teda metalický finish a vlastně to logo, ta cedulka Christian Dior je provedená matně, ta rtěnka vypadá úplně božsky, to zpracování, prostě ten smysl pro detaily, co k tomu říct. Jediný teda co, tak já se trošku modlím, aby tam byl nějaký krásný nude odstín, který bych jako opravdu mohla nosit v kabelce non-stop a používala ho úplně každý den, protože vy víte, že já na ty výrazné barvy moc nejsem. Já tady mám třetí rtěnku, která je v odstínu 466 Pink Rose a má saténový finish. A moje přání bylo vyslyšeno, což je teda vtipný, ale asi jsem prostě byla hodná a na Vánoce se ty přání plnějí, že jo, a tak. A tohle je nádherný odstín přesně pro mě, tohle je rtěnka. Já už dokonce mám od Dioru několik rtěnek v hodně podobným jakoby odstínu růžový. Je to taková tlumenější, neúplně výrazná, růžová, s kapkou takový tý broskvový, korálový, nádherný a pro mě úplně klidně i každodenní odstín. Má teda saténový finish i samotný tý rtěnky a je tam právě opět matná ta cedulka Christian Dior, tohle je nádherný odstín. No a čtvrtý odstín se tedy jmenuje Winter Poppy a je ve finishi Velvet a je to červená, ale pane bože, to vypadá tak strašně krásně, abych vám přála vidět, jak vypadá ta tuba naživo. Určitě se běžte podívat někam do parfumerie na tu Dior kolekci, protože ty rtěnky vypadají úplně neskutečně božsky. To vypadá úplně jako plyšový medvídek. Ten povrch vypadá úplně sametově. Podle mě to bude taková ta jakoby krémová matná, která bude vypadat na těch hrtech hezky a zároveň nebude zbytečně vysušovat.
Takhle mi to samozřejmě přijde z toho, jak se na to koukám. Není to recenze, neberte mě doslova. Ještě jsem je neskoušela a vypadá úplně božský. Opět stejně krásný logo, krásný ten finish, krásný obal, prostě Dior. A poslední dva produkty, které tady mám, jsou tušky na oči. Mám tady jako první 786 Sparkling Brown. A to je vlastně taková, řekněme, tmavší, tmavější, temnější, hnědá, vypadá neutrálně a budou v ní asi zlatý třpytky. Já vám to určitě nasvočuju na přiblížených záběrech, abyste se mohli mrknout. A teda nevím, jestli jsem to řekla, ale je to Dior Show 24 Hour Stylo tuška. Jsou to prostě takový ty klasický gelový tenký tušky. A potom tady mám odstín 986 Sparkling Top, takže očekávám nějaký top odstín. A nazvala bych ho možná spíš takovou jako světlejší hnědou, ale je pravda, že on má v sobě asi takový jako lehoulince, fialový třpytečky. Já se teda přiznám, že si myslím, že to v těch tuškách není moc vidět, ale přece jenom, když si snídáte jenom linku a nedáváte si ji jako podklad nebo vyloženě přes celý víčko, tak ten lesk bude vidět podle mě jenom jemně. Kaštička je prázdná, Dior Vánoce nádherný a my budeme pokračovat dalšími produkty. Mám tady tentokrát taštičku od značky Origins. Mám tady vlastně dva produkty, jednu pro mě úplnou novinku a jeden produkt, který už teďka dodělávám, už tam mám jenom na dně. A je to teda z řady Ginseng Into the Glow Brightening Serum. A já budu mít podle mě ve velmi blízké době slevu do Sephory na značku Origins. Myslím, že to bude Lucka 20, ale já vám to samozřejmě upřesním ještě v nějakém dalším videu, protože mám spoustu produktů od Origins oblíbených, takže vlastně ve spolupráci se značkou Origins jsme se domluvili, že uděláme takovou akci, že bude i sleva s mým kódem, takže doufám, že toho využijete, že si vyberete nějaký produkty, který vám dochází. Ale abych se teda dostala zpátky k produktu, mám tady sérum Ginseng Into the Glow Brightening Serum. Je to teda sérum s vitaminem C, který by tu pleť mělo rozjasňovat. On má takový jako chladivý efekt, ale není to až jakoby přehnaně chladivý, není to jako nepříjemný nebo něco, protože já většinou to chlazení na tom obličeji nemám úplně ráda. Tohle je opravdu spíš takový jako velice jemný a osvěžující. A já už právě to jedno balení dodělávám teďka, ale určitě vám o nich povím víc v nějaký další recenzi. A potom tady mám Ginseng Ultra Hydrating Energy Boosting Cream. Já teďka používám a jsem v půlce balení toho bronzujícího, který je skvělý, který jsem si neskutečně oblíbila, ale jak mám teďka hodně suchou pleť a zejména na zimu, tak jsem chtěla vyzkoušet nějaký víc hydratační a tenhle má v názvu Ultra Hydrating, takže doufám opravdu v ultra hydrataci a já mám ráda tu Ginseng vůni, která je prostě neskutečně příjemná, taková jako pomerančová. Jako ta vůně je opravdu hodně povedená, ale není to teda žádná chemie. Ta vůně je vyloženě z přírodních esenciálních olejů, který značka Origins používá, ale já vám o tom určitě opět povím víc a až ho pořádně otestuju. Teď se teda opět vrhnem na rtěnky. Já jsem si totiž pořídila, já jsem vám to ukazovala na Instagramu, prostě ta kolekce MACu. Za mě úplně neskutečná. Já vám to samozřejmě když tak nalinkuju dolů, pokud ty rtěnky ještě budou k dostání. Přece jenom je to limitka vánoční a je úplně nádherná. Uznávám, že jsem si to koupila především kvůli těm překrásným obalům, ale já mám rtěnky od MACu ráda, takže když jsem viděla ty obaly, tak jsem si říkala, to prostě musím mít. Mám tady jednu takovou, řekla bych, jakoby nude do karamelova, taková ta hodně teplá nude. Podle mě bude vypadat úplně nádherně k opálený nebo k tmavší pleti, anebo pokud vyloženě máte rádi hodně teplý rtěnky. Jmenuje se Burnish Beige a je ve finishi Amplified Cream, takže to je taková ta prostě klasická krémová a si myslím, že to prostě je takový typický krásný nude odstín. Asi netřeba víc říkat o MAC rtěnkách, všichni je známe a určitě všechny milovnice, milovníci kosmetiky nějakou doma máme. No a druhý odstín, který jsem si vybrala, se jmenuje On a Petal Still a je ve finishi opět Amplified Cream. A to je taková prostě nude, lehce pudrová barva, taková, jak bych řekla, bych neutrální, moje rty ale lepší, ale má v sobě částečně podíl růžový, není to vyloženě klasická růžová, ale nazvala bych ji prostě jako růžovou nude. Opět pro mě ideální, krásný, nositelný odstín, který můžu hodit do kabelky a nemusím ho moc řešit a můžu ho aplikovat během dne podle potřeby, nepotřebuju k tomu zrcátko, takový odstín já teďka v posledních roce, dvou,
používám rozhodně nejčastěji. A do třetice tady mám powder kizer těnku v odstínu Sheer Outrage 928. Já ty powder kizer těnky mám moc ráda. Ono je potřeba se o ně trošku líp starat a mít ty v dobrý kondici, aby se vám vlastně jakoby ta rtěnka nevystrážela a nedávat jí zbytečně velký množství. A tohle je taková, řekla bych, prostě typická růžová možná lehoulince do korálova, i když ani ne, spíš taková jako růžovější barvička, která udělá takový ten jako jemný růžový nádech na rtech. Se mi to tak hezky sešlo, to minulý video vlastně s těmi nákupy a PR balíčky bylo hodně o skincare a teďka to je jako převážně dekorativní kosmetika, nebyl to záměr, já jsem si ty tašky prostě jenom rozdělila na dvě části. No a pak se samozřejmě nedalo nic dělat a já když jsem viděla vánoční limitku Hourglass, dobře, přiznávám se, i kdyby vypadala úplně jinak, tak já si ji kupuju každý rok, takže tady vlastně jako není o čem, je to vlastně ta Ambient paletka, která je každoročně na Vánoce od značky Hourglass, která obsahuje několik těch jejich vlastně Ambient Lighting pudrů, bronzer, tvářenku, takový ten pudr na celý obličej, rozjasňováč, má kovový marble balení, vypadá nádherně, ta paletka je těžká, taková jako bytelná, kovová podle mě, protože když 2 roky zpátky byla ta Ghost paletka, která byla v podstatě z takového jako průhledného plastu, tak přece jenom nepůsobilo tak vznešeně a nepůsobilo to prostě jako drahá luxusní paletka, tak si myslím, že teďka jako tomu dal Hourglass, co proto, a má tu paletku opravdu jako těžkou, takovou jako poctivou a prostě já ty Hourglass pudry miluju. Já se nechci zbytečně opakovat, protože já je chválím snad v každém druhém videu. A co jsem koukala, tak jsou vlastně na výběr 2. Tahle se jmenuje Ambient Lighting Edit Universe a je podle mě taková jako víc marble. Ta druhá je, řekněme, tmavší, výraznější a přijde mi, že není tolik jakoby ten typický marble finish, jako mají produkty Hourglass. Tahle je pro mě rozhodně krásnější, bude mi mnohem více dět těmi odstíny, jsem z ní úplně uchvácená, miluju ji a musela jsem jí mít. Doufám, že se tady u toho moc nerozvášňuju. Můj druhý nákup od Hourglass byla řasenka a samozřejmě je to Caution a za mě pořád nepřekonaná a nepřekonatelná řasenka, která mi naprosto fenomenálně drží a zároveň dělá opravdu jako krásný ty řasy. Já ji naprosto zbožňuju, koupila jsem si ji už několikrát, kupovala bych si ji častěji, ale jak mi chodí řasenky a já je testuju, tak zase mi potom líto tady mít prostě půl roku řasenku, aby mi tady nenápadně potichu pomalu vysychala, ale teď už jsem si říkala, že musím, i proto, že určitě budu chystat video s tou nejlepší kosmetikou za uplynulý rok a tam samozřejmě tahle řasenka nesmí chybět, takže tady mám do zásoby. No a chtěla jsem říct, že to je z mých nákupů vše, ale vlastně není, protože teď to nebude slyšet. Ale vlastně není, protože já jsem si koupila Look Fantastic kalendář, jestli ještě je k dispozici, tak vám ho dolů nalinkuju, ale oni se každý rok strašně rychle vyprodají a není to jenom takový to, jako že se vyprodali, oni se doopravdy vyprodají a prostě potom už nejsou a lidi říkají, že je chtěli. Byl to můj případ několik let, takže tentokrát jsem neváhala a předobjednala jsem si ho, protože jsem nechtěla riskovat a protože to je kalendář, který stojí za to. Jsou v něm produkty v hodnotě přes 12 000 korun a stojí 2,5 tisíce korun. Samozřejmě něco vám nesedí, ale můžete spoustu z toho podarovat. Jsou to takový ty jakoby deluxe miniatury. Není to, že byste tam měli prostě vzoreček. Ten kalendář vypadá úchvatně. Už je 1. prosince? Není. Je 4. listopadu. Každopádně je to vlastně taková jako skřínka se šuplíčky, stejně jako minulý rok. Můžete si to potom nechat a použít na nějaký dekorace, šperky, dát to dětem na hraní. Je to teda opravdu jako krásně, kvalitně zpracovaný a já jsem z toho kalendáře byla minulý rok nadšená, takže jsem si ho pořídila tenhle rok znovu. Mám tady i zatoulaný balíček od Douglasu a podle mě už mi přišel před nějakou dobou. A já jsem ho z nějakého důvodu úplně jako zapomněla rozbalit, takže já vlastně ani nevím, co v něm je. Tyhle různě milý a hezky napsané dopisy. Každopádně tady mám novinky značky Douglas Collection, konkrétně Skin Focus. A jak jinak, i Douglas Collection musí jít s dobou a co je teďka nejvíc trendy a s čím přichází úplně každá jedna značka, je to samozřejmě vitamin C, produkty s vitaminem C, rozjasňující hydratační produkty. Takže já tady mám jako první Douglas Skin Focus Aqua Perfect 24 Hour Hydrating Mist. Prostě
protože hydratace není nikdy dost, vy jste věděli, že to musí přijít. Já si nemůžu pomoct, jakmile mám v ruce spray. A tady je teda napsaný, že obsahuje kyselinu hyaluronovou a že je pro všechny typy pleti. A nepodceňujte tyhle hydratační mlhy a hydratační misty, zejména pokud tu pleť máte suchou. Samozřejmě nepleťte si to s fixačními sprémy, ale pokud to je opravdu jako hydratační, mám takový od Clarance a podle mě Rare Beauty, teď si teda úplně nejsem jistá, jsem se do toho zamotala, nebo teda teďka tahle 24-hodinová hydratační mlha od Douglasu, protože ta pleť, pokud ji máte suchou, tak vám během toho dne vysychá, dost často ani ten make-up nepomáhá, i když má být třeba hydratační. A já jsem zjistila, že opravdu tyhle... A nemůžu mluvit, když se u toho zároveň dávám mlhu na pleť. Každopádně jsem chtěla říct, že jsem zjistila, že mi opravdu tyhle jakoby hydratační pleťový mlhy pomáhají, když tu pleť mám suchou, takže i celkově potom vypadá líp a opravdu mám pocit, že ji potom mám hydratovanější. Jasně, není to krém, který si dáte na čistou, vyčištěnou pleť, ale pokud tu pleť máte suchou, tak ty mlhy nejsou úplně jako zbytečný krok. Myslím si, že by vám mohly pomoct. A i ten make-up na tom potom vypadá líp, když není takový jako suchej a zašlej a tak, takže tohle určitě ráda otestuju a ta vůně je taková jemná, příjemná docela. No a samozřejmě můžete to používat pod make-up, ale i na make-up, což je ten důvod, proč já vlastně tyhle pleťový mlhy používám. To bylo dlouhý povídání o pleťové mlze a tady se mi roztrhla krabička. No a já tady mám Douglas Skin Focus, Vitamin Radiance Glow Mask s vitaminem C pro všechny typy pleti. Douglas tady má hrozně pěkně udělaný ty piktogramy. Takže nanesete, necháte 3 až 5 minut působit, opláchnete a používáte dvakrát týdně. Já se podívám a asi budu zkoušet, takže já se podívám i na tu texturu. Já vlastně někdy, když vám neukazuju ten produkt na ruce nebo když vám ho jako nepředvádím, neotevírám ho, tak je to proto, že ještě nemám v plánu ho hned začít používat a pak je mi líto, když je načatý, protože pak se začne kazit a tak dále. Ale tohle asi budu testovat. A ta textura je zajímavá, protože je úplně průhledná a úplně gelová. Já jsem si z nějakého důvodu myslela, že to bude jakoby oranžová ta maska, ale ve skutečnosti on bude oranžový vnitřek té tubičky. Já jsem se od toho strašně zapatlala. Ve skutečnosti bude oranžový vnitřek té tubičky a ta maska samotná je vlastně takový jenom čistý průhledný gel. A nepřijde mi, že by nějak extra lepila. No a k masce tady mám, předpokládám, hydratační krém Instant Glow Cream s vitaminem C pro všechny typy pleti. Musím říct, že Douglas má to balení fakt jako hezký a je normálně jako skleněný. Je velice pevný, velice těžký, působí to luxusně, určitě to nepůsobí jako levná kosmetika a celkově. A schválně mi dejte vědět, jestli s tímhle tvrzením souhlasíte, ale ty privátní značky parfumerí, třeba právě jako Douglas Collection, mají často ty produkty skincare opravdu velice dobrý a dost často mi něco vyrazí dech, až jak moc je to dobrý, protože jsou většinou za velmi příjemnou cenu. A já tady, když už jsem v tom, tak teda vyzkouším i ten krém. A krém má teda podobnou, řekla bych možná i úplně stejnou vůni jako ta maska a je fakt jako boží. Tohle je velice příjemný takový sladce květinově krémový, pokud budete mít cestu okolo Douglasu, můžete se jít mrknout, jak moc ten vitamin C. Taky vám ho určitě zrecenzuju, ale jak moc budu mít rozjasněnou pleť, to nevím. To je téma, o kterém už jsme se bavili několikrát. Já než vám všechny ty novinky ukážu, tak zase zapadne sluníčko, já vám potom ty close-upy budu točit prostě v úplný tmě, takže to vypadá hrozně, ale není to záměr, jenom mi prostě vždycky hodinu trvá natočit to video, možná bych se neměla tolik vykecávat. Co mi dorazilo včera, je tenhle nádherný balíček od značky Dermalogica, je to vlastně z jejich vánoční kolekce, je to takovýhle set krásnej třech produktů, vypadá úplně božsky, to balení má opravdu krásný dárkový, já si myslím, že pokud má někdo z vašeho okolí rád značku Dermalogica, nebo byste právě chtěli Dermalogicu podarovat, tak ty se ty působí opravdu krásně, tady je dokonce i takhle jako papír a je na něm vlastně stejný design, jako je zvenku té krabice, působí to opravdu moc hezky, to už jsem podle mě taky říkala. Každopádně já jsem teda dostala hydratační set, mám tady Hydromask Exfoliant, což je vlastně taková ta spíš hydratační krémová maska, která má takový jakoby veliký kuličky v sobě gelový, který dělají opravdu velice, velice, velice mírnou exfoliaci. Potom tady mám Multi-Active Toner, což je vlastně tonikum, ve kterém je ale obsažená velká spousta účinných látek, takže to je opravdu jako aktivní tonikum. A potom můj velice oblíbený Skin Smoothing Cream, krém, který opravdu jako zjemňuje, hydratuje, chrání tu pleť. A já ho tak miluju, protože on vlastně jakoby má ty účinky toho hutného těžkého krému, ale bez toho, aby byl hutný a těžký, on je prostě takový jako lehce krémový a zároveň opravdu krásně pečuje.
set skvělej, no a samozřejmě ty sety jsou cenově zvýhodněný a můžete ušetřit podle mě na těch velkých setech 800 až 1200 korun, než kdybyste si vlastně kupovali ty produkty jednotlivě, což mi přijde super, protože to v podstatě vyjde skoro na 2 plus 1 zdarma, takže určitě mrkněte. A jak už to tak bývá, tak čím zajímavější a hezčí ta nabídka je, tak tím rychleji se vyprodej, takže určitě mrkněte. Potom mi dorazila novinka od značky Clinique a je to Smart Clinical Repair Wrinkle Correction Serum. A je to teda sérum, který by tu pleť mělo vyplnit, opravit a vyhladit. A mimo jiné jsou v něm teda peptidy, kyselina hyaluronová a taky prý nová generace retinoidů, takže tady je nějaký obsah retinolu, respektive retinoidů. Na tohle se strašně těším, to je jasný. To muselo být jasný i vám, jakmile jsem zmínila retinol. Tohle budu muset okamžitě začít taky testovat. No a právě ta kombinace retinoidů, kyseliny hyaluronové a těch peptidů by měla vlastně působit na všechny typy, druhy vrásek a stárnutí pleti. Musím říct, že to zní opravdu jako velice, velice zajímavě, takže na tuhle novinku se taky opravdu velmi těším. No a mám tady poslední dva balíčky. Mám tady taštičku z Oste, kde jsem se stavila. Pro dva nový balzámy dostala jsem od Oste vánoční limitku perníček a vánoční limitku vanilkový rohlíček. Vlastně se po roce vrátily tyhle limitované balzámy. Já je zbožňuju. Já jsem 100% spotřebovala jeden nebo dva slaný karamely. A teďka jsem dodělala právě ten vanilkový rohlíček z minulého roku. Měla bych ho asi spotřebovaný mnohem dřív, kdybych samozřejmě těch balzámů neměla rozdělených 50. Tamhle mi právě leží prázdnej kelímek od vanilkovýho rohlíčku a ty Oste balzámy jsou úplně skvělý, je za nějakých 250 korun. Podle mě úplně jako bezkonkurenční. Neskutečně příjemná taková jakoby krémová tající konzistence, která krásně ty hydratuje. No a tady mám teda ještě ten perníček a kdybych měla ze všech těch balzámů, který mám, vlastně nedávno vyšla i ta ovocná varianta z vitamíny mango marakuje, takže v tuhle chvíli už jsem zkoušela 4. A já vám musím říct, že prostě perníček, to je láska. Úplně božská vůně, já miluji i ty vánoční perníčky, miluji je péct, miluji je zdobit, teď jsme je zdobili s dětma, jsem vám to ukazovala na Instagramu. Pane bože, prostě to je tak strašně krásná vůně, no oni to prostě úplně jako perničky. No a Oste je teda přírodní značka kosmetiky, takže to není žádná jako umělá chemická vůně. Já nechápu, jak mohli udělat, aby to vonilo jako perníček, protože to nevoní jenom jako koření, třeba jako z kořice, hřebíček, no to prostě voní opravdu jako perničky. Je to prostě božský. A slazený je to stevie, takže i pokud držíte dietu. A poslední balíček, který vám dnes ukážu, je od značky Maria Nila. Beauty should be fun. Je to vlastně spolupráce se zpěvačkou Zarou Larson, která vlastně ty masky používá, střídá, nafotila k tomu takovou krásnou kampaň. Na jedný měla blondětý vlasy s růžovým nádechem, na druhý měla úplně fialový vlasy, na třetí měla hnědý vlasy a všechno právě díky těm Color Refresh maskám, který teda nebarví vlasy trvale, je to vlastně barevný pigment, který se tam jenom usadí, ale časem ho vymyjete, takže vám absolutně nepoškozuje ty vlasy, protože to vlastně jakoby není barva. No a k dispozici je strašná spousta různých odstínů, hnědá, fialová, červená, prostě na co si vzpomenete, ale samozřejmě já mám vlasy světlý, takže já tady mám odstíny pro blondýnky. V té řadě Color Refresh je samozřejmě i maska Pearl Silver, která nedodává barvu, nemá tam ty barevné pigmenty, ale naopak stahuje žlutou ve vlasech. No a potom jsem dostala masku Color Refresh Sand, takže to bude nějaká jako teplejší blond. Já se na to schválně podívám, barva hnědá, ale předpokládám, že to bude nějaká taková ta jakoby písčitá blond, takže to možná znamená, že by mi to vlastně ty úplně světlý konce, co mám, mohlo udělat takový jako pískovější. Já to schválně zkusím, já mám ty masky ráda, podle mě krásně pečujou o ty vlasy a já jsem vám ukazovala teďka na Instagramu takovou vzpomínku pár let zpátky, kdy jsem vlastně ty vlasy měla růžový a fialový, takže vám to ukážu i tady. A já když na to takhle koukám, tak si říkám, že jsem byla za prvý docela odvážná, že to bylo jako výraznější, ale v tu chvíli, kdy jsem to na těch vlasech měla, mi to zas až tak výrazný nepřišlo. Přišlo mi to jako prostě úplně jako OK, ale asi jsem teďka možná trošku konzervativnější, nebo jsem prostě dlouho žádnou barevnou masku na vlasy neměla, takže jako uvidíme. Myslím si, že tady doma mám jak tu růžovou, tak tu fialovou. Na schválně mi můžete rád vidět, jestli vy rádi experimentujete s barvami na vlasy a samozřejmě asi lepší si to chrupní obarvit z blond na hnědo.
maskou, než to dělat vyloženě barvou, a navíc tohle vám nezničí vlasy, takže já tady mám do zásobu svoji oblíbenou klasiku, ale abych stále nemluvila jenom o té variantě, která právě stahuje žlutou, tak samozřejmě řada Color Refresh má primárně ty barevné masky na vlasy s pigmenty. No a já děkuji značce Marianela za tenhle ten krásný set. Já si myslím, že v tuhle chvíli je to asi všechno. Jistá si tím úplně nejsem, nicméně, když vidím tu hromadu dekorativní kosmetiky, kterou bych vám chtěla nasvočovat, tak jsem si 100% jistá, že dneska už to svočovat nebudu, protože bych to opět dělala ve tmě a ta kvalita toho videa nebyla úplně tak ideální, jak bych si představovala. Celkově mi přijde, že se mi zhoršila kvalita videí a je to podle mě daný tím, že venku prostě už není světlo. Tudíž i když točím v 10 dopoledne, tak točím v šeru. Hot přišla zima, ale rozhodně si nestěžuju, já podzim a zimu zbožňuju, miluju, úplně nejvíce těším na Vánoce, s dětma už jsme pekli ty perničky a na Vánoce se těším tak moc, že to ani jako nedokážu popsat jinak než slovem neskutečně. Určitě v tom nejsem sama, vím, že takovýchhle vánočních fanatiků je víc, že nejsem jediná. No a já doufám, že se vám tohle video s novinkami, s vánočními novinkami i s těmi, které nejsou vánoční a s mými nákupy líbilo. Pokud ano, tak já vás moc poprosím o like na tohle video, můžete mě i začít odebírat nebo sledovat u mě na Instagramu. Já za to budu samozřejmě velmi ráda, no a jak můžete vidět, tak mě se opět podařilo, že jsem sama sebe nabila pozitivní energií. To je prostě ta kosmetika a mluvení o ní. Takže doufám, že jsem trochu té pozitivní nálady předala i vám, že jste si to tady se mnou hlavně užili, že jste si hlavně odpočinuli, že jste se zabavili, zarelaxovali jste si, že jste chvíli nemuseli myslet na žádný důležitý věci. No a já už se s váma rozloučím, popřeju vám krásný zbytek dne a budu se moc těšit příště u dalšího videa. Ahoj! Pokud se mi povede, abych celou dobu tohoto videa neměla rtěnku na zubech, tak ho budu považovat za krásný a úspěšný. Jako já neříkám, ona to sice jako je novostavba, ale už ji dostavili asi před rokem a půl, ale má tam jako... Jako další tady mám...